OK, takže zdar se z Rašera, dle další random vlog a tentokrát je to po ránu, teda aspoň u mě po ránu je asi 9:30 nebo 9:45, to je fuk. A předtím jsem stával a jediný, co mě dokáže probudit, je Ultra Bass Boost prostě po ránu, což je úplně most beautiful. A tohle je můj druhý channel, takže pokud máte rádi Bass Boost, tak můžete tam dát odběr. A tohle je první písnička, kterou jsem vydal, a ještě tam mám další dvě, které už jsem vydal před nějakou dobou. A ten plakát se hejbe, jo, by the way. Hej, drama. Nevím, jestli to je vidět, ale hejbe se. Takže kdybyste náhodou narazil na tohleto a říkali jste si, jestli to je moje, tak je to moje, ano. A tak no, takže tohleto mě dokáže podávno podobrat, to je prostě úplně epic. A tady je asi se nedělo, akorát jsem teda přidal tamhle ten hnus, co tam je schovaný, protože je to fakt hnusný, no. A to je asi všechno, tohle byl takový jenom rychlejší na mnou vlog po ránu. Takže tak no. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, popřejmě komentář, nebo se koukněte na má další videa a mějte se hezky a čus.